Takže to je tři čtvrtě hodinový video, kde se dvě holky baví o sexu. Já si nejsem jistý, jestli to zvládnu psychicky, jako jo. To je fakt jako content, na který nejsem připraven, teda. Pojďme. Já to není zase tak dlouhý. A on to je docela i tematický. My jsme totiž řešili minulé ty její příjmy, kde teda jsem rozebíral to, že ta slečna má asi 453 účtů, který jsem jako nějak nebyl schopný pochopit, a pak teda jsem zjistil, že to actually má jako svoji logiku. A tohle to zní zajímavě, ty vole. Tak pojďme debanknout, Pojďme debanknout ženský a sex. Je tady někdo, kdo neví, co je to sex? Ruce nahoru. Já. OK. Sex je to. Tak a teďka přeješ nějak to popsat. Já jsem dnes říkal, že bude někdo takový mentál, že mi řekne já. Ty jo. To jsem měl předpokládat tohle. Ach jo. No, půjdem radši dál, ty vole. Sex je to, když tě stát má do prdele, když platíš daně. Ano, přesně tak. Kamo, normálně líp bych to jako nevyjádřil. To je úplně přesně, jedna ku jedný, jo. Tak pojďme se podívat na Unfiltered Girl Talk. Pokud tady mám nějakých slečných chatů, tak by se možná hodila nějaká asistence, když tak. Se jednou kluk zeptal, jestli mu jako vylížu anál. No tak jsem došla na to, že jsem si praskal zemlickou plánu. Proč se mnou chodíš? Dejte mi do chatu 18+, prosím. Já taky ne. Já asi ani upřímně nevím, jak to úplně fejkovalo, když jsem to nikdy nezažila, jako. Ahoj všichni! Ahoj! Dneska jsem tu zase s Gabčou a rozhodli jsme se, že dneska pro vás natočíme Girl Talk. Dělali jsme stream a hodně lidí nám tam právě psalo, že bychom mohli udělat nějaký takový Girl Talk s takovým jakoby holčičím, friendly pod... Čete, jste fakt mentálové. To není matematika. No to je jedno. Dání, my jsme se rozhodli, že tu natočíme. Takže jsem vám zkrátka na Instagramu řekla, ať mi píšte nějaké otázky, na které mi dneska s Gabčou budeme odpovídat. A budu taková asi hodně spicy, respektive, když to porovná s tím, o čem se jakoby normálně bavíme, tak to není zase tak spicy, ale myslím si, že jakoby lidi na internetu nejsou moc zvyklí. A třeba moje mamka, když jako věděla, že budeme točit nějaký jakoby spicy girl talk, tak mi právě jako psala, jakože no ale moc to jako nepřeháněj, protože za mnou chodí kolegyňky v práci a myslím si, že je to nevhodné. Well, kdybyste vy jako matky dávali svým dětem ten talk, který oni potřebují vidět, tak by to potom nemuseli dělat ostatní lidi. That's what I'm gonna say. Co si o tom myslíš ty? Já si myslím, že budeme hodně otevřený. Hele, já s tím tím samozřejmě souhlasím, že to je u výchově, ale zase jako záleží, o čem se tady bavíme, jo. Tam jde o to, že každá věc, kterou řekneš ty, každá věc, kterou řeknu já, tak má strašně brutální dopad na hroznou spoustu lidí. Takže ono jako v momentě, kdy potom člověk řekne nějakou sračku, tak se to vždycky potom otočí nazpátek, jo. Ale samozřejmě jako lidi si hrozně rádi stěžují na to, že něco je nevhodného, jo. To je úplný standard. To není zvláštní. Já je potřeba, aby to holky viděly, takže. Ani jedna jsme ty otázky ještě nečetli, takže to bude takové úplně first time reading that, takže já si to nějak nakonec, těch otázek fakt hodně, takže děkujeme, že se tak invested. Jaký byl váš první sex? Well. Bylo to úplně strašný. Bylo to úplně strašný. Já teda věřím tomu, že každý, kdo tohle to řekne, tak vám řekne vždycky nejlepší je ten druhý. Tam už člověk tak nějak tuší, co se jako děje prostě, jo. Která díra a tak. A to bylo fakt strašný. Mám začít? Asi jo. Můj první sex byl rozhodně s člověkem, s kterým jsem ho nechtěla mít. A nechci jako zacházet moc. To je úplně prostě standard, no. Protože to není asi úplně jako potřeba. Ale jako takhle nevíš, co máš dělat. Jako jestli se ptáte na to, jaký to byl pocit to mít, tak já jsem absolutně nevěděla, co se děje. Ono se to všechno odehrálo hrozně rychle, já jsem nevěděla, co se dělo prostě. Nevěděla jsem proč, nevěděla jsem jak, nevěděla jsem, co mám dělat. A ten člověk, s kterým jsem právě jakoby spala, si myslel, že já už jsem někdy jako předtím sex měla, víš. Takže jsem myslel, že já už jako asi nějakou zkušenost mám a že vím, co mám dělat a tak. A já jsem absolutně nevěděla. A on jako, pane bože. Prostě, když jako bysme měnili nějaké jako pozici a tak, tak mě jako posadil jako nahoru a očekával, že jako prostě něco budu dělat. A já jsem nevěděla co, já jsem prostě jenom seděla a to bylo hrozně trapné, ale já jsem to fakt jenom seděla. A tak nějak to celé proběhlo, že já jsem absolutně nic nedělala, to skončilo. Moje první přítelkyně si během toho sexu si doma otevřela knihu, aby viděla, co má dělat, jo. To se nedělám prdel, to se fakt stalo, jo. Takže ono upřímně, každý, kdo vám řekne,
že jeho první sex byl úžasný, tak je to největší lhář. Největší prostě. Vždycky je to úplně fucking stejný, protože člověk fakt neví, jo. Jako to je, prostě, i když člověk viděl mraky porna, tak pořád nemá tušení, jak to vypadá v reálu prostě. V reálu je to výrazně víc, výrazně víc. No a teď jak to popsat nějak normálně, aby to neznělo úplně blbě, jo. Výrazně víc, ježišmarja, no reálný samozřejmě, ale... No, emoční je takový divný říkat. Osobnější, ano, osobnější. Je to výrazně víc osobnější. Jo, prostě jako v pornu vezmeš holku, ty vole tu hodíš někam na gauč, pak ji narveš do a dildo a pokračuješ prostě, jo. A do toho ty vole se baví s její mámou třeba. A třeba ještě mezi tím ty vole děláš jídlo. Jakoby reálný sex tak je opravdu hodně osobitá záležitost. Ve většině případů 1v1 a všechno je daleko pomalejší. Daleko, daleko pomalejší. Je to jiný, no. A nazdar. A myslím si, že... Ale je to hrozná sranda, jako fakt, no. Sex, možná částečně i jako třetí. A prostě připravte se na to, že ty první prostě sexy nebudou úplně jako jak si vysníte, že to bude hrozně úžasné, podobně bude... Spoiler alert. Pravděpodobně ani ten desátý nebude stát za nic. Protože váš partner bude stát za úplný... Takže ono jako reálně najít jednoho partnera, který není totální odpad, tak je celkem složitý. Jo, a platí to i naopak, takže don't worry, jo, don't worry. A to teď jako vám nechci brát jako úplně ty vole vítr z plachet, ale takhle to jako v reálu vypadá, jo, občas. To je jako velmi, velmi zmatý. No, já jsem to měla teda dost podobně jako ty, no. Já jsem prostě... Kolik ty je, Klaude? 33? Úplně mimo. A jak se to vlastně stalo, a já úplně jako... Co, jako to je ono, jako to už bylo, prostě byla jsem taková, upřímně jsem jako nevěděla, jestli to stalo, nebo jestli to nestalo, jestli jsem o to přišla, nebo jako nepřišla. Takže jsem z toho byla taková jako hrozně jako zmatená a říkám si, tyjo, tak to je jako ono, jo, to je ten sex, to je to, jako z čeho jsem všichni hotový, ne? Takže jak říkáš, no ten první, druhý sex to bylo takový, že jako... Prostě co to je, jako přesně, nebo, to divný to nevíš, prostě. Nevíš, co si o tom máš myslet, hlavně nic neumíš a pokud jako nejste zrovna s někým, kdo jako fakt vás jako všechno naučí a vysvětlí vám to a bude se vám jako věnovat, tak to asi nebude úplně stát jako za to, no. No, já si myslím, že to se prostě naučíte časem, jako já a... časem, no. Další otázka. Jaký byl váš nejhorší sex? Já si to nepamatuju upřímně, nebo já na špatné sexy zapomínám teda. Dobrá otázka, jako ty vole. Nepodobuji, že by jako bylo něco jako extrémně, jako nějak hrozný. Jakože co je hrozný, když je to nudný, tak je to No, když je to nudný, no, když prostě to trvá minutu a konec. Kolikrát ani ne, takže... Ježiš, no jo. To já si pamatuju. Nevím, asi nemám nějaký jako nejhorší sex, myslím, že nebude to nic jako hrozného. Spíš jako vždycky je to takový, že ti kluci moc dlouho nevydrží a no, jsou hotový za chvilinku a pak jako konec. No, to asi jako bych popsala jako špatným sexem. No, taky to mám takhle. Jako špatný sex, co znamená špatný sex, když se borec nesnaží, no. Když si myslí, že vy uděláte celou tu práci, no. Ale když to trvá hrozně jako krátkou dobu. A za to je pravdivý, no. Pro chlapy neexistuje nic jako špatný sex, protože sex rovná se yes. Sex. U ženských to je jako samozřejmě trochu něco jiného, no. To je docela dobrý jako porovnání, jo. Člověk se napíše zářez a jde dál prostě, že jo. Klaude, tobě došly videa, ano. Došly mi videa, ty vole. Už jakoby procházím věci, co jsou pro ženský. Samozřejmě tady se z toho vyleze zajímavý, jo. Já nemám žádný jako traumatizující zážitek. To já taky ne. Takže... Já taky ne, musím se přiznat, že taky ne. Co vy a orgasmus? Dosáhli jste vždycky? Nebo jste fejkovali? I mean, it's kind of funny, ale já si myslím, že o tom je prostě potřeba mluvit. Protože já jsem sexuálně aktivní 3 roky tam budou, jo. Jakože poprvé jsem měla svůj sex, když mi bylo 15, potom jsem tak nějak jakoby rok nic nedělala, pak jsem tak nějak v 16 jako začala být nějak sexuálně aktivní. A, takže to budou jako víceméně 3 roky. Já jsem reálně si myslela, že je se mnou něco špatně, protože jsem prostě nikdy neměla orgasmus, like I never finished. A byla jsem z toho prostě jako hrozně zmatená a říkala jsem si prostě, hej, je se mnou něco špatně, nebo jako, co se děje. A není z toho jako vůbec nic špatně. On je to docela dost jako common problém, že ženy většinou hold nemají při každém sexu, kolikrát to fakt jako trvá, než nějaký orgasmus jako mají, že to... Já teda zdovolím do toho vstoupem a teda, když se používají ty anglický termíny, tak já bych ještě rád řekl, že je to teda podle mě docela jako common knowledge, tohle. Jo, pokud to jako není, tak to je samozřejmě strašně špatně, protože a opět mezi chlapama a ženskýma je poměrně jako zásadní rozdíl v tomhle. Vždycky člověk potřebuje dobrýho partnera.
dobrý prostředí a spoustu různých věcí okolo toho. Pak jako není běžné, jo, že pokud se vám... Nejhorší sex pro chlapa je ten, ke kterému nedojde. Ano, přesně tak, ty vole brácho, to je... Pamatuju si, teď, když jsem teda ještě chlastal, tak to bylo jak s pivem, jo. Prostě jaký je nejlepší pivo otevřený, tak to je extrémně pravdivý důle. Nestane, důle. Že hnedka prostě... Já jsem se o sexu naučil tak, že jsem v 9 letech kotě na Fisking XD Good Times. Počkej, já to musím přeložit ten donate. Jo, chápu, no, tak každý prostě to zvykne. Jakože prostě nevím, I'm not a sexual specialist, ale četla jsem o tom jako hrozně moc věcí. A protože jsem fakt si prostě myslela, že ty vole, se bylo něco špatně, víš co. Proč to nejde? A pak prostě zjistíš, že je to úplně normální, protože ženy jako mají fakt menší tendenci se udělat než muži. Pro muže je to v podstatě jako co sex, tak to orgasmus. No, a pro ženy tak prostě nebývá. A... Tak, jenom bych ještě rád řekl, že to taky není pravda. Tohle. Jo? A je to člověk od člověka. A to, že člověk nějakým způsobem nezapadá do takového toho klasický, do takové ty klasické normy, neznamená, že je si měl to špatně. Každý je jiný v tomhle. Jo, jakoby je celkem děsivý, že se o těch věcech musí mluvit v roce 2021, kdy prostě já tak nějak předpokládám, že dneska každý 12-letý dítě tuší, no, otázkou, tuší prakticky všechno, ale možná, že to je prostě takový ten klasický mezigenerační problém, jo, že vždycky to je generace a generace a generace a dneska už ty informace jsou, jo. Takže, asi tak. Dá se to nějakým způsobem asi jako naučit tím, že řeknete tomu partnerovi, co se vám líbí, ale to vyžaduje to, že ano. To zjistíte vy sami první, že jo, takže... To je strašný, že já mám pořád k něčemu co říct. A tady je zároveň důležitý to, že a tohle je jedna z věcí, která strašně a pomáhá ve všem. Jo. A když člověk, takže když má člověk pravidelný sex nebo pravidelný styk s jedním člověkem, nebo prostě nemusí to být nutně s jedním, tak někdo tady píchá třeba 3 holky, já nevím, to prostě pravidelný, tak ono to má dost veliký vliv i na psychiku toho člověka. Dělá to strašně moc. Takže ono potom všechny ty věci, jako je, já nevím, orgasmus a další věci, jsou sekundární k tomu prožitku z toho, jakoby z těch konkrétních věcí. Funguje to úžasně, no. Je to strašně zajímavý, ale tak to hold jako je, no. Pojďme dál. Rok sexuálně jsem žila s tím, že taky si říkám, jestli jenom něco špatně, jo, jsem lesba, nebo jsem asexuál, jakože co se mnou je, ne? A v životě jsem neměla orgasmus, takže jsem o tom hrozně... Žaludec, cítím se zde hrozně hříšně, mé oči lehce spadají na její prsní dvorce, i když nechci a vím, že je to špatné, amen, smějící se smajlík. To bylo určitě Michal, že jo? Amen. Ne, to byl Kubikura, dobře, tak v pořádku. Jako moc četla, jako jestli to je normální, co se mnou, jako já tohle. Amen, bratře. A fakt je pravda, že většina žen třeba ani v životě jako nedosáhne toho orgazmu, nebo pak jako velmi výjimečný. Je to tak, no, lafraxi, čau. Je potřeba, jako, jestli budete mít nějakého partnera a bude vůbec mít zájem o to, jako vám to je dobře, tak je jako fajn na tom pracovat, jo, ale aspoň většina žen teda se neudělá jenom tím, že prostě je penis ve vagíně, prostě. Přesně tak. Jako... A to si hrozně moc borzů myslí, jako. Jo, oni se tím, nebo aspoň z mý zkušenosti, tak se muži ženám moc jako nevěnujou. Ale my jo, že? Po nás to jsou chlapci. Po nás to chcou. Jsou chlapci, ne muži. Protože když si potom poslechnete ten názor muže, tak ti se cítí uraženě, pokud jako tu ženu prostě neudělají, chápeš? A potom jsou chlapci, kteří prostě ano, očekávají, že uděláš tohle, ale oni, aby se snažili, A to je špatně, lady. Já s tím samozřejmě souhlasím, ale je to zábavný slyšet od 18-letý holky, jo. Naspátek. Jakože tady porovnáváme muže a chlapce, jo. Jako, kdyby jí bylo 30, tak to pochopím, ale tohle to porovná jaký trochu zvláštní, jo. Kolik jí je? No tak to je jedno, tak jí je prostě, nevím. I kdyby jí bylo 20, tak prostě bych měl ten názor z tohohle. Takže jestli máte muže, který nikdy neprojevil alespoň trochu snahy, get rid of him. A teď otázka, fejkoval jsi někdy orgasmus? Ne. Já taky ne. Já asi ani upřímně nevím, jak bych to úplně fejkovala, když jsem to nikdy nezažila. Jako, prostě to je takový. Já jako, mě by zajímalo, jestli to jako ti borci poznají, nebo ne. Nepoznají. Oni si kolikrát myslí, že ty jsi orgasmus jako měla, víš? Oni si jako kolikrát celou jsem spala. My to nepoznáme kvůli tomu, že máme dost práce s jinýma věcma. Jako je třeba se neudělat.
což actually zabere zhruba tak 80% naší mozkové kapacity a zbytek jako stačí. Takže ty vole, jako, on je, jako člověk je rád, že tady musí přemýšlet nad nějakýma mrtvejma kachnama, ty vole, aby zase najednou nebylo všechno jako v prdeli, podle toho, kde zrovna jako je. A pokračoval dál, jo, takže nějakým způsobem tyhle ty věci jsou celkem náročný. Protože už kámo, už teďko letuju toho, že jsem to video zapnul, ty jo, a jsme 8 minut in, jo. Žukám, jakože, připadalo ti někdy během toho sexu, že jsem se udělala? Ne! A on že, oh, you were making sounds. Jo, jenom bych to tady ještě rád řekl, že tohle to je špatně a z deny pozice. Každá ženská na to reaguje jinak. Já jsem to teda zažil ženský, který mají orgasmus takový, jako kdyby ho neměli. A přitom potom teda mi řekli, že jako jo. A pak jsem zažil prostě naopak takový ty holky, který když jako prostě se udělají, tak mám pocit, že to slyšejí ty vole i sousedi jako v jiném městě, jo. Takže to je fakt takový... A tak jakože lidi jsou prostě v tom a tom různý. Dokonce jsem teda zaregistroval jednu situaci, a to byla hodně divná. A to je to, že ta slečna omdlela na chvíli. A to jsem to tak kámo jako normálně nevěděl, jestli mám volat sanitku nebo ne prostě jo. To se mi teda stalo jenom jednou a to bylo fakt jako zvláštní, no. Aha, ne. Já jakože takhle, jestli si chcete fejkovat orgazmy, tak si je fejkujte, ale nikdy vás to k ničemu nedovede. Ti borci si akorát budou myslet, že... Je to k něčemu. Nejlepší je normálně komunikovat. Nechci nic fejkovat, takže... Já si myslím, že co se týká veškerých vztahů a sexuálních věcí, tak upřímnost je jako number one. A pokud prostě tomu borcovi budete jako fejkovat ten orgasmus, tak on si myslí, že dělá všechno správně a že vám to hrozně líbí. A vám to je třeba i nedej bože prostě nepříjemné. Takže... Ale rozhodně si jako nemyslím, že neexistuje dobrý sex bez orgazmu. Mm-hmm. Rozhodně jako je dobrý sex bez orgazmu. Samozřejmě. Což je, víš co, já jsem kolikrát jako no, jasně. Měla, nebo ano, souhlasím. Jo, nemusíte docílit orgazmu, abyste měli jako dobrý sex prostě. Jo, víš co, užíváš si prostě ten proces a třeba se neuděláš, ale furt je to dobrý. Jako, přesně, že... přesně tak. Pokecáš jaké se. Jaké nejzvrhlejší sexuální praktiky? Jako normálně se pokecáš, já se dokonce to jsem jednou udělal tyhle domácí úkol během jednoho sexu, jako docela v pohodě, ty vole. Jako teda do teďka nechápu, jak jsem to zvládnul prostě, ale tak jako, když člověk multitaskuje, baví se u toho, tak proč ne? Jako fakt se dá kámo úplně všechno zvládnout. Jako život je dlouhej a věci jsou zábavní, které se občas dějou. Zkusila jsem něco jako fakt mega divného. Ne, fakt? Jako... Já se nedělám prdel, to se mi fakt stalo. Já jsem chodil s jednou ajťačkou a já jsem potřeboval udělat domácí úkol, takže jsem seděl u počítače a měl jsem ji na sobě a zrovna u toho jsem psal na tom kompu, že jo. To bylo actually docela dobrý multitasking, ty vole. No a pak jsem zase odešel a šel jsem domů, jako no. A to už je to tak, já mám hrozně dlouho, ty jo. Mě si jednou kluk zeptal, jestli... Hrozně dlouho. Bílížu anál. Fakt. Jo, reálně se mě na to pak zeptal. Jakože vrál. Jo, vrál. On se mě prostě vrál na to zeptal. A já jsem se na něj prostě podívala s tím, jakože jestli to jako produkt, jako jestli máš, nebo... No. Samozřejmě jsem řekla, že ne, protože mně to přijde jako upřímně jako nechutné. No kámo. Nebo aha, jako nevím, jestli to lidi bude. Jako dělají, tak doufám, že to aspoň dělají po sprše. No, já jsem se na to jednou ptala jednoho týpka, který jako říkal, že jako mu to nevadí, ale jakože on někomu eatovat ass. Jakože když je to holka prý osprchovaná a má to kudlo prostě čistou, tak to prý jako není špatný. Ale já může mluvit jedním jazykem, prosím. Dokážu představit, že bych někoho nechala... Já jsem nikdy nic jako mega divného nedělala. Já asi taky, já si myslím, že v naší době jako všechno jako asi normální, už jako jsem se tak zkusila. No, jakože... Já bych tomu tomu asi řekl, že každému se líbí něco jiného a tyhle ty, já nevím, jak tomu říkat, nadstandardní, to je blbý, co tomu říkat, nadstandardní věci, tak je dobrý konzultovat s lidma, no, předem. To je všechno prostě. As, taky si myslím, že nic zvláštního jsem jako... Ale jako musím říct, že jednou se mě týpek ptal na jako podobnou věc, ale jestli on by mě jako mohl eatnout ass. A příplatkové to... služby se tomu říká. Cože? Jestli tam hodí ještě jedno anglické slovo, tak tejknu lauso a neuchám se na necku zhoupnout. A jako by se nám začil. A jestli potom by mi jako... A nebo že třeba jestli by mi nevadilo mu plivnout na obličej. Aha. A já říkám jako, proč bych měla plivat na to se teda holky ptali, ty vole. To se mi stalo několikrát, tohle. To je kind of hard, jakože jo, šíří se velmi, velmi moc bakterií, ale
Dneska byla hra, sorry. Ale to už bych nikomu plivala na obličej. A teď on se mě zeptal, že jestli by mi nevadilo, kdyby jsme jako se ráno probudili, až jako s ranním dechem, jestli bych mu prostě plivala na obličej, že chce mít mokrý obličej, to si slim. Kámo, já jsem seděla, já si to čtu, jakože to není možné, vole. Jakože lidi mají různý jako fetiše, ale mně se takový věci jako úplně nelíbí, takže asi ne, já bych s tím člověk nesouhlasila. Co mám dělat, když mám zpoženou menstruaci přes 3 týdny, ale těhotenský test je negativní? No tak záleží taky jako jestli vůbec jako můžeš být jako těhotná, jestli manželským jako těhotná. Každopádně jako v nízkém věku to bývá jako častý, že jako nepravidelná menstruace. Yeah. Takže jako... Já si pamatuju, že když jsem byla malá, bylo mi třeba, já jsem prostě menstruaci dávno malá. Ale já si pamatuju, že jsem byla třeba malá a prostě měla jsem spoždění třeba 4 dny. A já jsem si hnedka myslela, že jsem těhotná. Čemu jsem samozřejmě nebyla sexuální. Já, když jsem byla malá, tak jsem to nedostala třeba jako... Neměla jsem to třeba 3 měsíce, jakože dlouho. Petříku, ale prostě... dej si čepičku na hlavičku. Ta tvoje pleška se mi plete s prsními dvorci této slečny. Nevím potom, na co se mám soustředit. Ale asi zvolím tebe. Bojím se, že by mě tato osoba poškrávala mého lofase, jen co by se ho dotkla LUL. Tichý, čau, děkuji. Jako je to normální, že prostě občas to není pravidelné, obzvlášť pokud jako byste na začátku nějakého takového. Dobře, můžeme se zeptat tady nějakých dospělých ženských chatů. A jak to teda, je tohle to jako normální, že člověk má třeba 3 týdny zpoždění, to je strašně moc, ne? Že to už je taky tak zamyšlený, ne? Je to, jako stává se to, jo? Okej. Okay. Protože já teda, zase jo, to jsou takový ty věci, které chlapi normálně přehlížejí, protože samozřejmě to je věc, která je mimo, jo? Tak teď si jako říkám, že to je takový docela zamyšlený, no. Když jsou mladší, tak se to stává celkem často, jo. Takže ono je možný, že ten menstruační cyklus se ti jakoby sedá postupně. Chápu. Tak to je docela hustý. Tak teď už to asi začínám chápat. No, to je prostě úplně ideálně jako spát se strašnýma ženskýma. Chill. Jakoby toho odpověď prostě jako třeba menstruaci. Jo, že jsou slečny, které třeba to nemají pravidelné po několika letech. Co pak nám tady řekne Chris? Tak. 3 týdny u dospělých ženský je hodně, šla bych rovnou k lékaři, u dospívající je to normální. Děkuji, můžeme pokračovat. Tím bych asi šla k doktorovi, ale pokud se jakoby na začátku toho menstruačního cyklu, tak je normální to nemít pravidelné. Potom, pokud je negativní test, to je dobrá zpráva, ale někdy se na těhotenských testech neukazují čárky, ani pokud se třeba těhotná. Ano, jo, nemusí to být vůbec správný ty těhotenské testy, takže já bych si zašla určitě jako doktorce, pokud to bude jako další dobu. Jakože pokud máš podezření, že bys mohla být těhotná, tak si rozhodně zajdi k gynekoložce, to si buď podívá ultrazvukem, ale pokud to nějaké čerstvé, tak nejspíš neuvidí, takže ti odebere krev a zjistí to z krve, jestli seš nebo nejsi těhotná, takže... That's it. Yeah. Ale nebála bych se jako nepravidelné menstruace, to je jako na začátku docela běžné. Je to častý, je to hodně častý. Tak názor na sexuální pomůcky. Takže já vím, že jsou tady jako páry, které sexuální pomůcky jako používají. A myslím si, že na tom jako není rozhodně nic špatného. Nebo třeba když holky mají něco doma. Jednou mě přítelkyně praštěla opilá gumovým vibrátorem. Normálně můj do dneška, můj nejhorší sexuální zážitek, který se mi stal. Protože já jsem byl taky opilej jak kráva. Myslel jsem si, že to je normálně její péro, tyjo. To byla fakt normálně situace, která věře tomu, že už se nikdy v životě nebude opakovat prostě, jo. To ale, jako, nejhorší na tom je to, že toto si člověk ani nevymyslí. To prostě nejde vymyslet. To jsou fakt, které se staly a říká si, do prdele práce, to je fakt jako taková p***na, že už to jako nemůže být horší, jo. Ale to byla fakt věc, kámo. Tohle to byla fakt věc, jako jo. Něco takovýho, rozhodně. Přijde mi to jako normální za mě aspoň. No. Akorát myslím, že jen který Lukáši držubu. To teda používá ta jako ve vztahu, nebo jako s někým, jakože při sexu. Tak asi s tím jako muž často nemusí být úplně jako v pohodě. Jo, já jsem se na to ptala jednoho kluka. Aha. A ten říkal, že třeba jako jeho ex chtěla jako při sexu použít jako sexuální pomůcky a že on to hrozně bral tak jako, že si myslel, že jako není dost dobrý a jakože srážilo mu to sebevědomí. Ale myslím si, že já na to taky nemám jako nějaký špatný názor. Jako je to docela dost, je to častější, než si myslíte, že to jako reálně páry používají, protože jak jsme zmínili předtím, tak pro ženy není úplně jednoduché v hodně případech dosáhnout toho orgazmu. A jak jsme jeli těma otázkama, tak tam je fakt hodně se píše, nikdy jsem se neudělala, blablabla. Takže myslím si, že pokud ta sexuální pomůcka vám jakoby dopomůže k tomu se při tom sexu třeba udělat, tak si myslím, že je to fajn a tomu může to prostě musíte vysvětlit. Rozhodně jako vyžaduje už nějaký prostě level jako
vyspělosti, že někteří... Já tady opět řeknu, že to je zase na obou dvou. Pokud oba dva s tím souhlasí, tak je to úplně v pohodě. Jakože není prostě potřeba nad tím jako nějak dál spekulovat. Prostě proč ne? No. Jako on je člověče zvláštní, je to prdele, mám tady moc mandarinek, mi to spadly. Ono je totiž podle mě docela těžký i definovat, co to jsou pomůcky. Když si vezme ženská korzet, je to sexuální pomůcka, bude to úchylka, bude to normální prostě. To je takový složitý prostě. No, nebo já nevím, prostě podobné věci. To je takový celak zamyšlení, no. Každý to má nějak prostě, no, takže. Jako asi enjoy. Čete, chill, bože můj, to je bordel. Bordel. Tak. Sexuální pomůcka je něco, co se používá k uspokojení. To já teda si myslím, že docela nesouhlasím. Já bych teda řekl, že to může být jakýkoliv doplněk, který se dá použít během toho aktu jako takovýho. Ale ono je, člověče, pravda, že tohleto je tak strašně široký téma, že jsi schopný do toho zapojit od hadrů prostě přes spodní a přes nějaký spodničky po ty vole prostě, nevím, keramický vibrátory a parní ty vole vibrátory, všechno možný jako no. Jsou jako zvláštní věci, no. Chlapci to budou vnímat jako, ježiš, to je hrozně divný. Yeah. Ale stalo se mi, že jsem se kolikrát jako bavila s nějakým týpkem a ten se mě jako ptal, jestli... Žádný chlap vám neřekne, že to je divný. Týpek, který je před sexem, který je jistý, tak je mu úplně fucking jedno, jestli se tam bude dít něco zvláštního nebo ne. Ano, samozřejmě jsou opět jako specifické situace, kde je to taky k zamyšlení, ale ve většině případů to bývá jako v podu, jo. Něco používám a jestli bych to chtěla požívat s ním a já, že... Alright. Jako určitě to není žádná špatná věc a pokud právě třeba máte problém s tím dosáhnout jako orgazmu a váš partner vám s tím chce nějak pomoct, tak jako třeba ty hračky, to může být jako dobrá cesta. Mně přijde, že je to furt v dnešní době hrozně no. Tabu. Jo, že prostě, ježišmarja, ona má dildo doma. Nebo celkově takový jako kupovat kondomy nebo nějaké takový věci. Ale všem to jsou úplně normální věci prostě a hlavně ty sexuální pomůcky, když nemáš partnera a nechceš prostě se k***t a spát s každým, a nebo prostě ti tvoje ruka nestačí, tak proč si něco... Nejlepší jsou, kámo, ty prodavačky, který se na vás podívat, jestli kupujete kondomy. A řekne vám, užijte si večer! A teďko si říkáte, kámo, jako vážně prostě, jako já jsem jako spokojený, jo? Že predikujete, že dneska se něco jako děje. Ale kámo, to já si kupuju zásobu jako třeba na rok, jo? Jakože, fakt, normálně některé ty holky, co to prodávají, tak to je neuvěřitelná sranda, jak se z toho doslova, kámo, dělají, jako fakt srandu, jakože to je opravdu zábavný vidět, jo. Ale jako je to pravda, že to člověka extrémně potěší, že si člověk potom připadá, že je normální. To je taky docela občas příjemný, tohle. Cože? Že to je chill, jo, naposled. Cože? Naposled. Nepořídit, jakože já na tom nevidím absolutně jako nic špatného. Já taky ne. V kolika si myslíš, že je nejlepší s někým mít první sex? Posunula bys tu hranici od 15? Ono fakt to záleží jako na tom člověku, no. No, jako, že máš 15 a máš 15. No, dobrá otázka, jako, jo. Znám jako teda lidi, co rozhodně v těch 15 by na to jako připravený jako nebyly, ale fakt to jsou lidi, co v těch 15 na to jsou jako připravený. Ale rozhodně není jako dobrý na to čekat, jakože jo, bude mi 15 a prostě vyspím se s někým. Prostě proč, jakože... Nevím, není to o tom, jako já jsem si jaký hrozně jako myslela, že prostě já mi bude 15, tak si prostě někoho najdu a tak a vůbec tomu tak jako nebylo, ono to tak jako přirozeně prostě přijde. A hlavně člověk se na to musí cítit. Já si taky myslím, že... No, nejlepší byla moje kamarádka, která měla normálně seznam, ty vole, že jo. Tam měla zápisníček, kam se psala kluky, ze kterýma se vyspí potom, co je bude 15, jo. Také postupně jako šla, jo, to byla fakt sranda. Některý lidi jsou v tomhle tom zajímavý, ty. Oškrtávala si ty kluky, jo, oškrtávala si je. A k čemu jsem teďko chtěl mluvit? Jo, o tom věku. Tohle to je docela zajímavý téma, který podle mě strašně rozděluje společnost, protože každý si myslí, že o tom ví nejvíc, jo. Já nejsem sexuolog a jediný, co bych k tomu řekl, tak je to, že veliký problém ve společnosti je v tom, že se nedá kvantifikovat zkušenost, fyziologický vývoj a věk najednou. Protože vy musíte udělat nějakou bariéru, tak aby se nestávalo potom to, že tady budou prostě desetiletý děcka, ty vole, ve velkých úzovkách plodit děti, jo. Toto se nesmí dít, tohle. Protože pak samozřejmě to má velký dopad na psychiku, na ty plody a tak dále, jo. Takže vy prostě musíte udělat nějakou bariéru, kde tady je ta 15letá bariéra.
Ale samozřejmě jako jsou tady lidi, kteří určitě to měli za sebou už před 15, a nebo naopak prostě měli první sex ve 20 a jsou úplně v pohodě, jo. Nebo klidně i o hodně později. No tam není kámo vůbec nic špatného, každý je v tom jako fakt úplně jiný, jo. Takže nějakým způsobem si myslím, že ta bariéra těch 15 let je úplně v pohodě. Ale samozřejmě není to ideální, jo. Ono totiž upřímně, i kdybys to kámo hodil na 14, tak se podle mě vůbec nic nestane. Stejně, kdybys to hodil na 16, tak se podle mě taky vůbec nic nestane. Jakože to je úplně fucking jedno. Ty prostě akorát někde něco takového uděláš a je to úplně to samý prostě. Jakože to je fakt úplně to samý. Nevím, jako ty hranice existují z nějakého důvodu, že jo? Protože nechcou, aby se rozmnožovaly prostě malé děti. Ale já si myslím, že ta hranice je jako v pohodě. Já si taky myslím. Jakože nesouhlasím, jakože v některých zemích je to i posunuté navrch, jo? Že třeba někde to máš od 18. To už si myslím, že je fakt jako hodně. Pojďme prostě předstírat, že lidi po 18 nemají chuť na sex, že to jako nechcou dělat, jasně, že chcou. A žít v zemi, kde to prostě do 18 nelegální, je takové jako... Jakože myslím, že ta hranice je úplně v pořádku, já si taky myslím. Není to jako povinnost, jsou to třídy hned v těch 15. Názor na život ve třech, polygamie. Jako, přijde mi to dost zajímavý. Já si myslím, jako je to... Je to úplně k něčemu. Jako nemám s tím zkušenosti. Nefunguje to. Jako, jsou lidi, co dokážou milovat víc lidí najednou. Nedokážu. Myslím, že jako, na tom není nic špatného. Já jsem koukala na jeden seriál. Nedokážu. Ale zažil jsem, já konkrétně ne, ale zažil jsem a viděl jsem tohleto moc krát. A dopadne to vždycky úplně stejně. Dopadne to vždycky tak, že buď ta ženská nebo ten chlap, tak se přimknou víc k jednomu nebo ke druhému a vždycky se to rozpadne. Je to vždycky úplně to samý. Takových příběhů a případů jsou stovky a stovky a stovky a stovky a není jediný, který by fungoval. Není. Jestli někdy někde jednou jeden byl, tak je to ultra výjimka z výjimky. A dopadne to prostě vždycky úplně stejně. Jeden chlap a dvě ženský budou problémy s dětma. Dva chlapy a jedna ženská bude problémy s tím, kdo je otcem. A na obě dvě strany lidi stárnou. Každý z nich má úplně jiný point okolo toho, jak chce, aby se ten vztah vyvíjel, jak to bude vypadat dál. Prostě každý to vnímá úplně jinak. Každý má jiný cíle. Je to vždycky to samý. Polygamie nefunguje. Nefunguje a fungovat nebude a dopadne to vždycky úplně stejně. Samozřejmě, že jsou nějaký historický vztahy, kde se to zdá, že to funguje, ale teďko já se bavím o tom, že ne, že máte vztah na papíře, ale že máte vztah, který je naplňující pro všechny a zároveň, kde se všichni mají rádi. Když prostě máte jen krále, který měl 9 manželek, tak to samozřejmě takhle nefungovalo prostě. Jako vždycky je to úplně stejný. Vždycky je to úplně stejný. Jmenovala se to You, Me, Her. Viděla jsi to? Nebo ne, viděla. Ne. A právě bylo to vlastně o tomhletom. Aha. O ty polygamii. A bylo to dost zajímavý. No, no jakože kdo jsme my, aby jsme někoho odsuzovali za to, že prostě chce žít ve více lidech nebo nechce. Já sama o sobě vím, že bych nikdy nedokázala být jako ve vztahu, kde by byl ještě jeden člověk, protože mám tendenci jako fakt být velmi, velmi, velmi žárlivá. Máš fakt problém kolikrát být s jedným člověkem, na tož jako s více lidma, takže já to jako tuhletu věc nechápu. Absolutně to respektuju, ale absolutně to nechápu. Jo, že můj... Metlablitz a Vojta to takhle mají. Metlablitz a Vojta spolu teda aspoň last time I checked, taky nevím o tom, že by to tak bylo. Je z muslimské rodiny, kdy jeho nevlastně i byl z muslimské rodiny. Aha. Jo, no. Takže jakoby Počkat. Co to je tady zase za otázky v tom chatu? Polygamy není jenom, když spolu teda děčujou, ale spíš o tom, že akceptuju tvoje ostatní vztahy. Ne, to není polygamie, to je polyamorie. To je něco úplně jiného. Polyamory tak znamená, že ty můžeš milovat víc různých lidí najednou. Co snad to říkám teďko správně do prdele? Říkám to správně, ne? Jo, tak já jsem se člověče špatně vyjádřoval celou dobu. Sorry, omlouvám se, tak já to teďko přefrázuju, jo? Polygamie, a to je to, že máte vztah, ve kterém máte, já řeknu, víc manželek, nebo máte manželku a milenku, anebo třeba u ženských, to je v obráceně a tak dále, tak to jsou věci, které nějakým způsobem podle mě můžou fungovat. Protože tam je to spíš o plánování, než aby to bylo čistě jako o lásce. Polyamorie tak nefunguje. Vždycky vás to stáhne k jednomu člověku. Jo, takže se omlouvám. Ale to jo, vidím, že tady mám v chatu chytrý lidi, jo. Actually, pak penál. Dva ze čtyř
bývalých přítelů. Prostě měla jsem 4 jakoby přítele. 2 z nich pochází z muslimské rodiny a vždycky jejich taťkové měly jakoby více manželek. Mm-hmm. A vždycky, když jsem se na to ptala, nebo vždycky, když jsme se o tom bavili, tak to vždycky přinášelo jenom víc problémů, než mít jednu ženu, protože vždycky popisovali, jak prostě se té jejich mamce nevěnovali. Kam mám imagine mít 2 ženy, ty vole. Další ženskou a toto. A fakt jako, ne, asi, jako. Myslím, že je těžké, stačí mi jedna. Věnovat pozornost jednomu člověku, mm-hmm. na to, že jako 5. Jo, že potom jeden z nich mi jako řekl, že jako jo, že já jsem jako dobrá, že bych chtěl ještě jednu manželku. Já, že prosím. Mm-hmm. To mi řekl, víš? Že on mi jako řekl, že já jsem jako v pohodě, ale že bych chtěl ještě africkou ženu. Aha. Že africkou ženu? Že no. Zastáte se, že vám chlap řekne, že by vás chtěl jako vaší 3. ženu. Jako nevím, brácho teda, ale já bych mu vás dal facku a že bych do vajzlu, jo, že to není prostě asi taková ta cesta, kterou bych jako se chtěl dát, jo. Ale jo, tak doba je zajímavá v tom, jo. Pojďme. Protože oni jsou takové jakože, že co jsou? Proč se mnou chodíš, že chceš ještě někoho jiného? Takže jako... Já jsem v životě nikoho nemiloval, nedokážu si představit milovat jednoho člověka na to, že jako víc lidí, je to takový... Jako proti tomu nic nemám, prostě jsou tady takový lidi, ať si tak jako žijou, jo. Ale rozhodně to je, musí být těžký, no, jakože se navzájem nějak hlídat a dávat s tím ostatním jako dost pozornosti a tak. Vyspali jste čau, s někým čau, jako peníze. To je jako... Tak... Prostě když bych chtěl s tou ženskou akorát spát a jít od ní. Hele, já si myslím, že to je prostě hold nějak zakoudovaný, jako v našem DNA, no. Každý takový je prostě, tak to je úplně normální. Tam jedna jediná věc je to, kdyby se chtěl potom člověk jako dál etablovat, no. Vyjadřuje se, jako kdyby to, co říkal, jsou fakty, i když je to akorát tvůj názor. Polygamie i polyamorie fungují a není to pro každýho. Já ti říkám svoje zkušenosti, kdy teď jsem říkal, že polygamie věřím, že je funkční záležitost, která už je tady s náma stovky na tisíce let. Polyamorie jako taková neexistuje. Vždycky je to stáhne k jednomu člověku. Pokud si našel ve historii lidstva jediný vztah, polyamorie vztah, který fungoval celou dobu, tak máš u mě suba, brácho. Nebo slečno. Já ti garantuju, že žádný takový vztah neexistuje. Je to akorát výmysl a když to vezmeš jako i z nějaký cesty, dokážu si představit, že třeba ženská, protože ženský jsou v tom daleko líp etablovaný než chlapy, je schopná vžít v nějakým třeba více párem vztahu dlouhou dobu anebo klidně i do smrti. Ale ty nikdy nezjistíš, jaká je prostě jako realita v tomhle. Tak, pojďme dál. Zvlášť zajímavá otázka. Jestli by ten člověk byl alespoň trošičku hezký. Uh-huh. Jakože nemusíš být nějaký... Tyve, kámo, tak musím to vysvětlit až naposled, to normálně. Jestli ze 5 manželek si přijde zanedbavanejch, představ si, že je musíš mlakotě všechny stejné, to prostě nedáš. Ach jo, to zase dunost tohle normálně. Vztahy a sex, články. Slavný polyamorní vztah, jenž byl dáván za vzor, se rozpadl po 5 letech soužití. No, ale takovýhle novinky CZ bych nebral jako úplně hotovou věc, ale je to kámo vždycky úplně to stejný. Vždycky je to úplně to stejný. To, že vám funguje ten vztah 5 let, tak je teda upřímně, to není žádný zázrak. Mně je 33 a mám za sebou vztahy, které byly nad 5 let, tak mám za sebou 3 teďko. Takže kdybych to jako prostě vzal, tak to je strašně krátká doba, jo. V podstatě nevylučuješ existenci polyamorie, akorát říkáš to, že ve vztahu všem neujde rovnaká pozornost a potom čas se to ztroskotá, samozřejmě. Protože vztah, anebo tady, když teď použiju to d***ní slovo, tak láska nebo náklonnost nebo něco takového, tak je věc, která začne a ty potřebuješ s tím jako dál pracovat. To nefunguje prostě tak, že se nastěhuješ ženskou domů a teď ji tam necháš, bude tam to nějak bude fungovat. Ty na tom potřebuješ pracovat prostě. To jsou jako věci, které se dělají strašně, jako, strašně těžce a dělají se hrozně dlouhodobě. Na tom se pracuje jako fakt léta a léta a dekády občas. A ono samozřejmě, když máš těch lidí okolo sebe víc, nemůžeš všem věnovat tu samou pozornost, to prostě nejde. Ale opět, a teď se mu vyjádřím naposled, polygamie tak není o lásce. To je akorát struktura, kde prostě jeden chlap má víc ženských nebo naopak, která nějak funguje prostě. V rámci toho, že to lze. No, tak mi nejo. Bůh. Mm-hmm. Ale pokud tam bude fungovat nějaká jako prostě chemie mm-hmm. a budeš mě sexuálně přitahovat, jo. Proč bych s tebou neměla sex mm-hmm. i tak? Jo.
A jestli mi za to zaplatíš. Ježišmarja. Jsme spali s někým jako no. Jen tak, že jo. A no ještě, a nebyly ani hezcí. No právě. To začíná, ty vole. Jakože takhle, jestli by to mělo být jako jenom čistě za peněz, má jakože nějaký starý páprda, který se mi absolutně nelíbí. V žádném případě. Ale když si vzpomenu nějaké jako kluky, s kterými jsem třeba spala, kteří byli hnusní. Mně se ale líbili, chápeš, yeah. Ale tedy se mě pěkně říkám, why would you ever do that? Aha. Ale byli hnusní, ale kdybych z toho měla peníze, like... Kámo, to je nejvíc ženská věc, kterou jsem kdy slyšel. Chlapi, kteří jsou hnusní, ale mě se líbili. To je normálně fakt. Nikdy jsem neslyšel víc ženskou věc než tohle prostě, jo? Že to už jako fakt nemůže být snad víc. Ale proč ne, tyhle, pojďme dál. Girl, někomu glasy. To byl prostě někdo, kdo mě přitahuje. A Natálko, hej. Jako líbí, jo, proč ne, prostě. No přesně, to je, když prostě s někým chodíš, on někoho kabelku. Jo, prostě. Jo, vezmu si, díky. Nebo jako to je, kdyby s někým spal, on ti řekl, mně se to hrozně líbilo a jsi ti koupil dárek. Uh-huh. Tak proč ten dárek jenom, že předem? Jo. Víš co? Je něco, co vás nechudí na opačném. Čemu to tam to vás asi vyjadřovat? Chcete nic mít. Můžeme to rozebrat jako po fyzické a potom jakoby asi, personální asi, stránce. Ano, asi ano. No, mně se teda po fyzické stránce jako nelíbí, když mají prostě ošklivý zuby. Ale jakože já nevím, na tom hrozně potrpím, ale prostě jako člověk měl jako hezký úsměv a tohle a celkově prostě hygiena. To je hrozně jako, to je jako hrozně důležitý, aby ten člověk jako se o sebe nějak jako staral a nějak jako vypadal. To je asi, to je asi... Chlapi, prosím vás, než půjdete na rande, tak si umejte koule. Jo, fakt normálně nechápu, jak může někdo ho napadnout, prostě takovýhle basic věci jako neudělat, jo. Že to je až jako neuvěřitelný. Jsou to věci, které jsou úplně standardní, většinou ty holky udělají to samý, funguje to na obě strany prostě, jo. Alexi, děkuju. No, asi tak. Pojďme dál. Takový jako nejzásadnější a akorát jako pro mě jako výška taková dost důležitá, že ten člověk musí být jako vyšší jak já. Pokud je jako nižší jak já, tak je to fakt takový dost, už mě pak to nepřitahuje, no. To já přemýšlím, jako po vzhledové nebo prostě fyzické stránce, asi jako ta hygiena, no. No. Jakože... Já jsem jako ze svých předchozích vztahů zvykla na to, že oni jsou hrozně čistodní, jako mý ex. Jo, jakože až příliš čistodní, jakože se sprchou třeba 4x denně. Yeah. A možná je to tím, že jsem na to zvykla. Prosím. No, já teda teďko tady to kolnu, nevěřím tomu, že se někdo sprchuje pravidelně 4x denně. Dokáže pochopit dvakrát, že člověk se sprchuje ráno, aby se probudil, a pak třeba pokud dělá nějakou jako fyzicky náročnou práci, tak se sprchuje ještě večer, jo. Ale 4x, what the fuck. Ale prostě je absolutní zásada se jí po sexu vyčůrat, jít se po něm umýt. Nemusíte se celý sprchovat, ale prostě, pane bože, umýte si ten pohlavní orgán. A ty vole. Ono to fakt nikdo nedělá. Jakože pro mě je to absolutní samozřejmost. Prostě skončí sex, jdeš do koupelny, umíješ se, vyčuráš se, umíješ se, v pohodě, dobrý. A pokud je to možnost, uděláš to hned, jak přijdeš domů. No prostě přesně. Když se spolu prostě pitě, kde koupelna, jako je to samozřejmě to udělat. Jo, to já, ty vole, fuj. Prostě, go wash. Já jsem tohleto kámo jednou řešil se svým kamarádem a ten mi říkal, no a co, když v tom hotelu nefunguje voda. A teď já se sem jako podíval. Říkám, brácho, spal si prostě tě někde s nějakou ženskou. Říkal, no jako, moc krát. Dobře, já to přefrázuju. Spal se někde s nějakou ženskou, aby si za to neplatil? A teď jsem tak jako podíval. A bylo chvilku ticho, jako jo. On říkal, no teoreticky, říkám, dobrý, drž hubu. To mě fakt normálně úplně zničilo, jo. Jako lidi jsou některý jako strašně zábavní. A ono právě možná kvůli tomu, když nám přijdu některé věci úplně divný, tak nějakým způsobem jsou pro lidi, dávají smysl. Já se třeba myslím, že ta hygiena je důležitá jako hrozně moc. Ale v některých momentech se to strašně přehání, jo. Be okay. Jako, ta hygiena dělá hodně, ano, člověk musí prostě se o sebe starat, být upravený. Jo, já teda nejsem ženská, ale řeknu za mě. My se tady o tom zrovna včera bavili, než tě zabil ten Lukas. A je kámo úplně fucking jedno, jak vypadáte. Jestli jste plešatý, tlustý, hubený, ty vole, máte vlasy až na zem, nebo něco takového, to je úplně jedno. Důležitý je to, jestli jste upravený. Tohle to dělá strašně moc. Protože vy se nebudete nikdy líbit každému.
To prostě nejde. Jo, každý má nějakou vizáž, která je pro někoho jiného hezká, ale je strašně poznat, když se zanedbáváte. To prostě je na první pohled, je to úplně jako vidět, že se kouknete a řeknete si, kámo, ten týpek byl 14 dní u kompu. Ano, teďka během té pandemie je to samozřejmě úplně standardní záležitost. Nicméně jsou jako věci, které je třeba dobrý dodržovat. Jo. Proto jsem já plešatej, protože to se udržuje strašně jednoduše. No a co se týká jakoby osobnosti, dokáže něco fakt jako strašně osobnostně odrýt našeho, jako že by s ním nikdy nezaměla? To bych to asi musím popřemýšlet, jo. Jakože mě taky nenapadá nějaký konkrétní případ, ale prostě mě třeba vadí obecně, když jsou lidi jakoby disrespectful, jakoby k ostatním lidem. Já jo. Úplně nesnáším takové, když jsi třeba v restauraci nebo v kavárně nebo něco a ten člověk komunikuje s tím číšníkem a je takový jakoby drzí, takový jo, prostě jo, to mě rád. Fakt strašně vadí. Když se teda muži a to nebo kluci jako předvádí, to samozřejmě, jako hrozně ráda, no. Musí se umět nějak jako chovat. Já nemám ráda takové ty borci, co si až jakoby, co si hrajou takové ty až strašné playboye, i když takový vůbec nejsou. Jo, že to a... potom už ti, úplně potom už se cítíš tak hrozně úzce, že z toho máš vlastně úzkost a nechceš s tím borcem ani nic mít. To se mi kolikrát stalo, že jsem se potkala jakoby s borcem. Mám pro zhledem jedno tajemství, jo, který vám otevře dveře ke hrozný spoustě ženským. A fakt je to úplně groundbreaking záležitost, která vás úplně zničí. No. Chovejte se na těch schůzkách normálně. Pokud budete lhát, tak to ty ženský poznají. Jo? Prostě to poznají. Tam není potřeba nad tím jako dál řešit. Jo? Pokud se vás ženská zeptá, jestli máte auto, nebo prostě nevím, jako jak se máte, tak jí řekněte realitu. Jako on to fakt člověče dělá strašně moc. Jo? A ono byste v kámo jakoby fakt nevěřili, jak tahle ta pozitivita dokáže hrozně pomoct. Víte, kvůli čemu to je? Je to kvůli tomu, že lidi jsou dneska strašně zvyklí na předvázku. A já mám osobně pocit, že v roce 2021 už lidi dokážou vycítit takovou tu basic předvázku úplně všude. Protože člověk je na to zvyklý. A postupně teďko začíná být právě daleko víc sexy to, že člověk je jako sám sebou. Čiže je prostě normální. Pokud je člověk střelený jako blázen, irlo, v pořádku. Tak něco řešit, no. Jak to tady přesně, doktor Hakim, je to passion. Passion s velkým ash. Je potřeba mít passion a s passion jde potom všechno. Přesně tak, ty vole. Let's go. Kerry jako by mi psal, jak hrozně má o mě zájem a to všecko. A v reálu to bylo takový to... A já oba prostě... Já teda ještě nemám ráda, když jako borci upozorňují na to, co jako mají. Přijde mi to takový... To je pěkný, čemu no. Já si jako myslím, že se jako chytnu na to, že má nevím, nějaký jako nový hezký auto. To je takový a... Okay, máš... Hele, ve většině případů se chytíš. To je realita, jako jo, ale samozřejmě záleží na tom, na kolikátém jako rande, nebo na kolikátý schůzce, a ty lidi jsou, jo. Oni fakt jako existují pozérky a pozéři a pak naopak jsou lidi, kteří to třeba vůbec nezajímá. A zajímá je prostě jako nějaká reálná vizáž. A ono upřímně, dneska v době sociálních sítí, tak jít na rande je něco úplně kámo jinýho, než jít na rande před 15 rokama, kdy tady nebylo nic. Vy jste mohli tak nějak flexit jakoby ze všim, protože se to člověk nebyl schopný jako tak nějak zjistit. Ale dneska si člověk zjistí všechno. Takže pokud budete lhát, tak to prostě ten člověk zjistí proti vám. No. Jako auto, jo. Jako je to bonus, ale jako nezajímáš jako prostě ty train. Přes máš ty a ne tvoje auto, takže... Kočička. Jak chceš být ve videu? No to je hezká kočka. To je hezká kočka. Tady je tady několik otázek na to, na jako mít ženská dobrá kota, protože tak hnedka výherní. Tyhle nádhery úplně miluju. Hlavně tu vlevo, v hlavě nasráno, myslí si o sobě, co je za princeznu a zmalovaná je jak indiánská kánoj. Ježíš, kámo, to je dono, ty vole. Hele, s tebe těma teda nesouhlasím, já si myslím, že Denny akorát tak působí, ale že Irlo to bude podle mě úplně normální holka. Že prostě, jako chápeš, jak to myslím, že... Působí to divně, ale že prostě jinak je to úplně normální holka, no. Tak jako jestli je kámo 18, tak jasně, no. Jasně, že si kámo myslí tyhle, že všemu rozumí. Na pilulku po, s tím, kdo by to měl... Byl jsem stejný úplně. A to si myslím, že je takový jako fajn téma, o tom bychom se jako mohli popavit. Takže si jako myslím, že dost lidí si jako neuvědomuje, že kondom jako tě chrání před jako...
přes pohlavní mají, před pohlavní mají. Před vším. Proto je kondom chrání před vším. Používat. A používat jakože s každým, pokud teda jako nemáte sex, prostě jenom sedím jako partnerem s tím, jako jste si jistý, že prostě má jenom vás a nespí s nikým jiným. Přesně tak a myslím si, že je to fakt jako velká zodpovědnost. Protože ten kondom vás fakt nejenom chrání před tím, abyste otěhotněli, ale i před pohlavníma nemocema. Ano. Fakt to není prdel, nebo já jsem nikdy žádnou pohlavní nemoc neměla, ale není prdel prostě něco od někoho chytit a fakt byste se divili, kolik lidí je nezodpovědných a absolutně se neobtěžujou. A oni se ani ale nezeptají třeba. Ne. Takže se pak jako rozhodně nebojte prostě si o to jako říct, ať ten kondom jako použijou. Ale prostě se narvěte do hlavy, se to děkuju, prostě vemte si kondom, vyřešeno. Prostě není potřeba nad tím jako dál spekulovat, ty vole. Zvlášť, když kámo pícháte s někým, koho jste viděli před třema hodinama, tak UBV, je dobrý to věci udělat. Já jsem tady měl ty vole před několika týdnama, cookies, seš blázen, děkuju. Já jsem tady měl před několika týdnama diskuzi o tom, že sex s kondomem stojí za hovno a tak dále. My se ptali, kde prostě jakoby bere ženský, on říkal normálně v barech. Tak ty vole brácho, zrovna u ženských a chlapů z baru bych jim nevěřil ani hovno, ty vole prostě. Ještě všichni jsou kámo nalitý jak svině, tak to je úplně jako jiný level. Ano, když prostě jdeš ty vole na nějakou schůzku, kde si dáš já nevím jednu stoličku červenýho, tak teoreticky se o tom jako dá spekulovat, ale spíš se jako jedná o nějaký, já nevím, jedna, dvě, tři schůzky později, no. Ale stejně prostě každý z vás udělá tu chybu, takže je to potom úplně jedno. Znáš tady za těžkou? Neznám. A se ani znám jako nějak nepotřebuju, ne? Pojďme dál. Už prostě si zatím nestýlí, že jako, že to s tím jako není tak dobrý a blablabla. Ježiš, to jsem tolikrát slyšela, fakt to je strašný. Jo, přesně tak. Jako, já jsem, ty bereš... Cože? Pověš mi, jakou farbu má Dany na tom tričku. Barvu? Nechápu, jak to myslíš teďko. Vždycky byla jako zastánce používání kondomů, jakože prostě vždycky. A byla jsem jako zásadně proti antikoncepci. A mluvila jsem o tom i ve svém girl talku a tak. Ale potom v podstatě mi moje gynekoložka jako doporučila používat jako antikoncepci. A já jsem jako byla proti tomu, ale v podstatě jsem se potom nějak nechala jako přemluvit. A brala jsem k antikoncepci asi 3 měsíce s tím, že jsem jako začala brát kvůli tomu, že jsem jako byla ve vztahu a pak jsme se rozešli, no, takže jsem potom už s nikým nespala a nebyl úplně jako důvod tu antikoncepci brát, protože furt si jako stojím za tím, že ho do sebe cpete nějaké hormony, které prostě nejsou pro vaše tělo úplně jako přirozené a nějakým způsobem vás to ovlivňuje, obzvlášť jako na začátku toho, kdy to berete, já jsem byla extrémně náladová, já jsem furt jako prostě vybuchávala. Já jsem třeba antikoncepci začala brát nějak jako před rokem asi. A bylo to hlavně jako z toho, že jsem měla hrozně jako bolestivou menstruaci. Děkuji, Kuky, děkuji. Fakt jsem se hrozně trápila a už jsem jako nevěděla co a jak. Takže jsem šla vlastně k mé gynekoložce s tím, že jsem si teda jako napsala mi nějaký jako prášky, které mi jako aj pomůžou s těma bolestma. Ale jinak jako souhlasím s tím, že prostě to na chemii v tom je a rozhodně to není dobrý pro tělo. A třeba se bojím potom, až jednou budu chtít jako otěhotně a vysadím to, co to všechno jako udělá s tím tělem. Jako slyšela jsem různé jako příběhy. To nebylo úplně. Uvidí se, ano. Já s tím právě souhlasím. Já jsem jako byla vždycky víceméně jako zásadně proti ní. S tím, že nějak mi do toho ukecala moje gynekoložka, já jsem s tím jako úplně nesouhlasila, nechala jsem se přemluvit, říkám si super, nebudeme se pouštět kondomy, bude to lepší. Ale jakmile jsme se rozešli s tím klukem, tak jsem to přestala zase brát do antikoncepci a pak jsme se vrátili k sobě a používali jsme kondomy. Jo, takže já jako rozhodně, že za mě teda kondomy nejsou tak jako spolehlivý. Tak jenom, že můžou prasknout. Ano, a jo, no a dostáváme se vlastně k pilulce po. No. Se potom, kdo by to měl platit. To si děláte fakt prdel ze mě prostě. Tyš, kámo. Já si taky rozhodně myslím, protože... Kámo, to je téma tohle. Kuky, děkuju. Takže, 3 výbavy každého chlapa, jo. Mluvím ze zkušeností a věřím tomu, že lidi v mém věku tak přesně budou s tím souhlasit, jo. Věc 1 jsou kondomy. Věc 2 je lubrikant. Stačí takový ty malinký, který se většinou doprodává jako k tomu. Věc 3, kterou potřebuje úplně fucking každý, tak je eskapel. To jsou takový ty pilulky po, kdyby náhodou se něco jako potom posralo, tak to jsou věci, které spouštějí menstruační cyklus dřív. Jo, jsou to věci, které fungují do 24 hodin a už nejsou dneska na předpis.
a jsou prostě normálně k prodeji, pokud vím. Jo, když se dávno se tomu říkalo pustinurky, dneska je to eskapel, ono možná, že ještě je něco jiného. Už kámo prostě nevím. Tyhle ty věci je dobrý prostě mít vždycky u sebe, jako no. Takže asi tak. 72 hodin dokonce. No, tak se je strašně moc, jo. Těžká na tom Instagrame prezentuje verejné dodnes, že je ve o funkčnej polyamorii. Tu je odkaz. No, tak to je kámo super, ale k tomu se nepotřebuji dneska vyjadřovat, už jsem se k tomu vyjadřoval dneska dvakrát. Ta pilulka drahá jako k***t. Tak, a já tě brátko za tohoto budu argumentovat, že ta pilulka sice možná stojí okolo 900, ale je to daleko levnější než potrat. Věř mi, platil jsem obojí. Fakt je to neuvěřitelný rozdíl. Ano, je to daleko ještě levnější než dítě, přesně tak. To se ber to jako nějaký riziko podnikání. Chceš píchat holky? No, tak investuj do sebe, ty vole. Jak kecá, ty vole. Vy jste, kámo, asi neviděli můj story time o tom potratu, že jo? Jako kámo, mě to kámo stálo. Ježiš, kolik mě to vole bylo let. Mě bylo 20, mám takový pocit. A v té době mě celý ten potrat stál okolo 10 nebo 11 tisíc. No, tak když budu brát, jakože to je před 10 rokama, tak dneska to musí být jako, dneska to musí být daleko, daleko víc prostě, jo. Jakože se fakt nejedná o nic levnýho, no. My jsme tam jako do sebe jako nic nepustili, nebo jakože my nemáme no. To sperma, to je jejich sperma, ne jako naše. No. Je něco jiného, kdyby prostě holka jim jako asi neřekla, že já nevím, nebo kdyby jim třeba tvrdila, že jako bere prvášky něco takového, nevím, takže prostě holka by jim jako... O čem tam mluví ty holky? Okay, fajn, jako možná je fajn si to jako potom rozdělit, ale... Jakože záleží, v jaké to bylo situaci, pokud to bylo nějaký asi... one night stand a bylo to s týpkem, kterého nikdy neuvidíte, tak asi jako nebudete úplně zda. Hrát jako hru, budu těhotná, nebo prostě budete si to... Ale na to... Že je 17/18, tak o bývalých mluví jako nějaká, řekněme, starší žena než ona luhlv. No tak, jak jsem říkal, no. Ale pokud se vám to stane třeba ve vztahu, že prostě nevím, vám praskne kondom, tak podle mě jako povinnost toho borce je se o vás prostě postarat. Yeah. To už se potom dostáváme jako k otázce toho, kdo by měla platit na rande a tyhle ty věci, ale myslím, že pokud jde o jako nějakou pilulku po nebo něco takového, tak si myslím, že ten borec by vám to měl prostě finančně jako zajistit. A to samé si myslím, že pokud třeba se domluvíte ve vztahu. Ale sorry, ale sex je věc dvou lidí většinou. A oba dva by měly fungovat stejně v tomhle. Takže i když jsem teď říkal, že prostě výbava každého chlapa, tak jsou kondomy, lubrikant a ten prášek, tak je to úplně stejný u ženských. U vás to platí úplně fucking stejně tohleto. Jakože to fakt jako není sranda, jo. Platí to úplně stejně. Tady vůbec jako nejde o to, že tady někdo je nějaký jiný takovej, nezajímá prostě. Platí to na obě dvě strany. Je rok 2021, vyřešeno. Není potřeba na těm těm jako dál spekulovat, jo. To už budete brát. Užívat si chtějí všichni. Tak tu antikoncepci, pokud to budete brát jenom kvůli tomu borcovi, aby on prostě mohl vás, abyste mohli prostě mít sex bez ochrany, tak si myslím, že byste se měli domluvit, že on to buď bude kupovat, nebo on vám na to bude přispívat. Jo. Protože já třeba, nikdy antikoncepci sama od sebe brát jako nechtěla, jo. A tak nějak po jakoby domluvení s tím ex a vlastně s gynekoložkou jsem ji začala brát a přispíval mi na tu antikoncepci, jo. Což se jako divím. I když on to teda měl peníze. Tak to bys sama řekně druhá, že? Když si jako tu antikoncepci můžu dovolit sama finančně, tak si myslím, že jako pokud je to v zájmu toho borce, že on chce, abyste ji používali, tak by taky měla v ní přispívat, si myslím. Já se taky rozhodně myslím, pokud to je prostě jediný důvod, proč tu antikoncepci chcete brát, tak jako rozhodně ano. Rozhodně jako pokud to bereš kvůli sobě, že máš nepravidelnou menstruaci nebo bolesti, jak jsi říkala, tak proč bys tvrdila nějakému typkovi, kup mi antikoncepci. No, ale pokud jako to berete čistě kvůli tomu, aby váš přítel mohl prostě s váma spát bez toho, tak, tak si myslím, že jako by na to mělo přispívat, mělo by to být v jeho zájmu. Obzvlášť pokud jako třeba na tom nejste fili... Tak se prosím tě řekni, čete a přestanu p***at na její postavu. Čete přestanete p***at na její postavu, vypadáte stejně půlka z vás stejně, tyjo. Chill. Ale vypadá to úplně v pohodě dny, jako. Úplně normální, prostě silnější ženská, tyjo. Chill. Jako fakt ty vole, prostě děti, jako. Normálně. Tak, jde teda ještě se teďka vrátím k tomuhle naposled, jo. Ono samozřejmě, tohleto téma je takový celkem složitý, pokud se nad něm začnete zamýšlet, jo. Protože ono je zajímavý, že třeba do dneška mi přijde, že nebyli schopní i třeba zaměstnavatelé jako pochopit to, že ženský mají jako menstruaci. A že ono kámo pořizovat si takový ty jako kalíšky nebo prostě ty vole věci jiný, tak jako není úplně levná věc, jo.
Takže ono v tomto případě já naprosto chápu, že je dobrý se na tyhle ty věci jako nějakým způsobem podívat taky trochu jako objektivně. Že to ty ženské jako nemají úplně jednoduchý v tomhle, protože to je realita. Nicméně zase na druhou stranu jako takový ten názor, že chlap má platit za všechno, tak to je prostě fakt ty vole kámo názor, který je z roku 1400, jo. Jako to prostě fakt už nefunguje tohle. Už strašně dlouho. Nějak dobře, nebo pokud jste prostě dospívající, jo, tak chápu, že antikoncepce běžnému jako člověkovi, co chodí na brigádu, to ani není možné, jako léze trošičku do rozpočtu, takže si myslím, že by to mělo být jako v zájmu toho. Samozřejmě. A pokud jste třeba akord ve stejným jako věku a nejste na to finančně jako dobře, tak si to fakt jako... Ale ty, kolik jste dneska antikoncepce měsíčně, odhadem třeba? Tágo? Nebo je to míň? 700, 900, 500, Natálka říká 500, 700, no. Já teda nevím, ale prostě přijdeme, že tohle podle mě jste schopný úplně v pohodě vykomunikovat s rodičema. A pokud prostě člověk začne vydělávat, tak ono 700 za rok, ty vole za měsíc, to už nejsou zase takový prachy prostě, jako jo. Jakože to je prostě docela v čilu, no. Rozdělit, jakože co jiného vám jako zbyde, prostě jako nevím, jestli nechcete být těhotný, tak jako... V 15. století platili za všechno muž, protože doslova vlastnil. Je to tak, chtěli jste volební právo, máte to mít. Ne, to byla samozřejmě sranda, jako prostě jo, ale ona je pravda, že fakt do prdele práce, tak pojďme normálně jako půl na půl ze vším, že? Jako není prostě potřeba nad tím jako dál nějak spekulovat. No, měšence úplně jako ne, jiné jako možnosti. To potom ty koncepce nebo ještě mnohem lépe. Cože? Jako... Máš pravdu, pak by ale mělo být na zaměstnavateli taky to, že holku nezaměstná a všichni by měli držet a jsme zase u toho, že jo. Vždy na obě strany totiž. Jsme zase u toho, no. Takže prostě ono právě fakt toto téma je strašně složitý a nechtěl bych se tomu teďko věnovat, no. Pak dál. Ono to třeba má 700 na 3 měsíce. No tak to už ti člověče možná vyjdu udráž kondomy teda, jako jo. Kdybych to vzal. Ježiš. Pojď, mamiš. Aha, než potom jít na potrat. No, no nebo mi dítě. No, nebo mi dítě. Kdo si myslí, že by měl kupat kondomy? Borec, rozhodně. Rozhodně borec, jako. Já si myslím, že je jako povinnost toho borce. Aha, mít u sebe kondomy. Přijít připravený na to. Obzvlášť ano. Pokud zamýšlí s váma mít sex. Ano. Jakože chápu, že třeba někdy to je tak, že neví, jestli spolu budete spát, nebo to nějaké úplně nečekané. A pak najednou se stane, že spolu spíte. Tak v ten, jakože myslím si, že holka by u sebe měla mít kondomy. Jo, jakože kdyby náhodou, kdyby třeba jste měli že velmi divokou noc a 3 by nestačily, 6 by nestačilo, chtěli byste znovu, tak je, myslím si, že je jako fajn mít u sebe nějaký ten kondom. Jakože stalo se mi už kolikrát, že třeba halo, ty vole. Potřebovali ty kondomy a já jsem zachránila situaci. Ale myslím si, že jako není to povinnost té holky. Je fajn, když je u sebe má a může takhle jakoby zachránit tu situaci, ale myslím si, že pokud borec zamýšlí, že sama chce spát, tak je rozhodně musí. Já si rozhodně myslím, že by je měl u sebe mít on. Oba dva by je měli mít. Není potřeba na tím jako dál spekulovat. A teda je pravda, že snad člověček, kdykoliv jsem spal s nějakou holkou, tak vždycky jsem vytahoval kondomy já. Vždycky. A teda člověče je pravda, že vždycky i jako protistrana je měla u sebe. Jakože vždycky to dopadlo nějak takhle, no. Nějakým způsobem. Jo, souhlasím, tady bych řekl, že je krásný takový to pravidlo, radši oba než nikdo. Jo, že to prostě platí podle mě nejlepší cestou, no. No, ano. Jako kolikrát se mi stalo, že jsme třeba s někým měli sex a on je neměl, protože neočekával, že něco bude. Jo, tak já jsem mi taky neměla, tak... Pravidlo číslo 1 každýho chlapa, vždycky očekávejte sex. Vždycky. Nikdy nevíte, co se může stát. Je kámo úplně jedno, jestli jdete do školy, do práce, ty vole bezvednou dítě do školky, prostě jdete ven po ulici, vždycky očekávajte sex. Buďte ready. Může to přijít kdykoliv, jakkoliv, ve kteroukoliv dobu prostě, jo. Tak jsem mi řekla, vole, jdi do obchodu. A to jsem udělala strašně moc krát upřímně, protože I'm not risking getting pregnant. Ano. Jak můžeš mít sex, když máš menstruaci, to bude mít ten kluk na péru krev? Přesně tak, jo. Ano, bude. Jako, upřímně, jako já, když mám menstruaci, já nemám zase tak jako silnou menstruaci, jakože nekrvácím tak moc. Takže jako, když jsme měli sex přes moji menstruaci, tak... Nastalo už tolikrát, tohle. Nebylo nějaká jako špína, že prostě všude by byla krev nebo tak, ale jako je to samozřejmě, no, že tam prostě ta krev bude, jako u někoho méně, někoho víc.
Já jsem někde na TikToku viděla, že když někým máte sex a menstruaci, takže ta krev nějak funguje jako nějaký witchcraft, jakože pomůcka. Jo, že tam nějaká holka říkala, že prostě jakoby spala s klukem na při menstruaci a že se teď nemůže zbavit. Protože je tak, to je nějak jako witchcraft, že prostě nějak jakoby očaruješ tím, že používáš to jakoby svoji krev a tam jakoby nějak vzniká nějaké prostě pouto a že potom toto. A jakože je to takový jako fakt witchcraft shit, jakože hodně na to nevěří. Jediný pouto, který vzniká z toho, když spíte s ženskou, ze kterou máte menstruaci, tak je to, že se občas stane, že vám ta ženská, to se samozřejmě mně nestalo a budu to popírat, že vám dá potom prostě radlo, který musíte vzít do čistírny, abyste ho nechali vyčistit, protože samozřejmě krev se velice špatně dostává z těle těch míst. Jo, takže to je tak nějak asi jako jediný pouto a to je tak nějak asi vše, o čem se ochoten mluvit. Já jsem spala s jedním klukem, když jsem měla krále. Tak a já jsem fakt jakože strašně silná, jakože já mám menstruaci dál taky dost silnou. Já se ho nemohla zbavit. Kdo to byl? To je tyhle skoro 3/4 roku zpátky a furt se ho víceméně nemůžu zbavit. Možná to je nějaký witchcraft. Jako možná na tom něco jako je, no. Rozhodně jako, jako vím, že jako ne každý kluk jako proto je, pro jako sex, no. Jako že při menstruaci. Ale potom muži řeknou, že... Kam se vám dáte kondom, když tam mám žádný baťoch? Řekl jsem, že v kapse to není úplně safe. Hele, Fifilino, já upřímně nevím, jaká je dneska, a teď použiju to slovo meta na tohle, ale já třeba teďko chodím vždycky ven s takovýma těma malejma pánskýma kabelkama. Jo, že já se třeba pamatuju ještě tyhle strašně jakoby dávno, kdy se použili takový ty, jak se tomu do prdele říkalo, ledvinky? To kámo, říkám to správně? No, tak to se kámo používalo prostě tyhle dekády na zpátek a to už dneska nikdo nebere prostě, jo. Takže prostě nějakým způsobem je úplně ideální mít nějaký volný prostor, do kterého to můžeš dát, protože jakmile to prostě drhneš v kapse nebo někde, tak to by dopadnou špatně. Na to se nedá koukat. Ale chill. Cože? Ono se něco změnilo. Pro mě i mé okolí to byla největší prasárna, jakou můžeš udělat a nedělali to ani největší hovada. Říkalo se tomu prostě kouřící týden. Kouřící týden? To zní zajímavé, tebe. Pravý lidi, že má muž. Jak se mu říká? Meč. Ne, já jsem jakože hodně, jakože takhle, ona prostě hodně lidí řekne jako sex při menstruaci, to je nechutný, ale to je jenom tekutina. No, a pak se to umyje. Ano, přesně. Jakože doporučuji rozhodně teda použít kondomy při sexu na menstruaci, protože jako se tam šíří mnohem více bakterií než předtím. Jo, rozhodně, ano. Cože? Ale... Cože? To... Cože? To je alert, ty vole. Ne, tak prostě jako... Přijde mi teda, že jestli okolo toho do toho vůbec je nějaká takováhle... takováhle jako pouza. Děje se to celkem normálně. To nikdy nepřišel nějaký divný? Mně taky nepřišel nějak divný, jako nechutný prostě. A ti borci většinou... Funguje to úplně jako normálně, no jen prostě jako... A asi si úplně pod sebe jako nebrate bílý prostě radlo. No. Jako... Je pravda, že se holka po sexu musí vyčurat? Rozhodně ano. Každý se po ty vole, sexu musí... Já tu seru v práci Magi, tohle je strop. Děti řeší sex a do toho ledvinka smějící se smajlík. Já žubu kraftím, vole. Dneska prysel hrnek a oblecení a musím rikt. Ze to je opravdu kvalitka, všem doporučuji. Děkuju, Kuky, děkuju. Merch.cechcloud.stream Vykřičník merch. Kupujte merch, dokud ho máme, už tam zase dokázejí hrnky, ty vole. Tak objednáme třetí. Jo, ale máme i náramky už konečně. Let's go. Ano, ano, ano. Je to jako je to dost důležité, jestli někdo po sexu jako nečuje, rozhodně byste to měli začít dělat teďka. No. Period. Každý má jiný dělo, no. No, ne, asi, že tak jako, když gilek... Cože? Ahoj, cloude ledvinky jsou dnes mezi mladými celkem oblíbené. Fakt jo. Když se podíváš na ty 16leté frajery nebo i slečny, tak v tom často flexí někde před palatkem nebo někde jinde. Ale, jakoby, mě teda přijde strašně hloupý, že vám to musím vysvětlovat, jo, ale já to teda nakonec udělám. Tam je totiž o to, že když máte kondomy v kapse, tak se prostě může stát to, že když si sednete,
tak nějakým způsobem pohnete s tím, s tou strukturou a potom se vám to může během toho sexu roztrhnout nebo tak nějak, jo. Úplně stejný příklad je třeba to, když prostě táhnete dlouho jeden kondom na jednom jako místě, tak prostě samozřejmě, že po nějaký době ta struktura té gumy se může jako porušit. Jo, samozřejmě to neznamená, že se vám to bude rozerve hnedka, ale prostě nějakým způsobem to nefunguje, jo. Co na to, kámo, jediný dvě rady. Jedna jediná, kupujte kvalitní kondomy, žádný sračky za 20 korun, ty vole. Takže úplně ideálně Durexy, který jsou prostě nejdražší a nejkvalitnější. Za druhý kupujte, za druhý dávejte si je někam, úplně ideálně v té samé krabičce, ve kterém to jako bylo. Tak aby to bylo všechno v pořádku. Pepína jsou taky v pohodě. Pepína jsou taky v pohodě. A všechno ostatní je odpad. Jakože prostě fakt strašně záleží, no. No, tak mi dál. Nikolovi řeknu, že jsem pane, ale nebudu a uděláme vyšetření pro pany, pozná to? Já upřímně. Hlavně proč byste mu lhali? Jo, já nechám vůbec se na tady tu otázku jako ptáš, protože jako... I když je, já nejsem byla mladší, já jsem, taky hrozně vtipný zážitek. Já když jsem byla, když mi bylo třeba 11, tak mě praskla panenská blána, tak vole, že jsem z toho stučila kartáček na zuby. Ale jako ne těma štětinkama, že jo, ale na druhou stranu. Já jsem se kámo bál, že dneska nebudu mít content, jako jo. Protože jsem to chtěla zkusit, tak je to jem, něco bude. Vyvažajně. Protože jsem to prostě zkoušela. Prohrála jsem. Šlo balit strašně moc krve, ale jako extrémně. No tak jsem došla na to, že jsem si praskla panenskou blánu, že jo. A byla jsem z toho prostě úplně v šoku, že jak je to možné. No a... Mám to debankovat, nebo to ne, nebo to radši nebudu říkat. No. Takhle panenská blána nefunguje. Ale to je prostě asi, asi jakoby jedno, jo. Tyhle ty věci se stávají celkem jako často a nemusí nutně slečna přijít po panenskou blánu během sexu. Ale může to být prostě nějaký porušení klidně při sportování. Já se kámo sadím a teďko opět, tohleto je zase taková prostě věc, která je hrozně jako divná. Vsadím se, že to je určitě v chatu, mám nějaký holky, který prostě, kterým se stalo tohleto třeba během sportování, ve škole, při prostě nějakých tyhle překážkových dráh a tak dále. Je to kámo úplně fucking normální. Je to úplně normální. Prostě někdo se zraní, někdo někde spadne, najednou všude je strašná spousta krve a teďko aha. No, takže jako stává se to, nestává se to jako nějak často, ale stává se to prostě, jo, takže chill. Hrozně jako bála, že co budu dělat, až půjdu ke gynekologi jako s mamkou. Že se jako podívá na to a řekne to mamce, neopravdu neřekne. Ano, jsou i holky, co ji nemají vůbec, přesně tak. Říkala vaší mamce, že přesně no, tak. Neřeknete to jako všechno, co tam je, tak jako to bude jenom mezi váma a přesně. Doktorka nebo doktor si vás nepozval jako samotný. Tam no, pokud jako nejdete s mamkou do ordinace, pokud nechcete mamku v ordinaci, tak řekněte, jestli můžu zůstat jako venku. No, jo, jakože zeptá se vás, jste sexuálně aktivní, to je jediné, co se vás zeptá. Aha. A potom nebude říkat, a tady podle ultrazvuku vidím, že nejste vlada. Mně to bylo. Ne, to se vás prostě nebude zeptat, se... Ne. To není pravda teda, protože některé doktorky jsou fakt jako ultra krávy a dělají se z toho fakt schválně prdel, jo. Já normálně nevím, jestli jsem zrovna měl vždycky jako přesně, vždycky jsem narazil přesně na ty největší krávy, ale fakt jako občas to byla jako hrozná akce, jo. Nejlepší byla ta paní gynekoložka, kterou jsem potkal, když šla moje bývá na potrat, jo. To bylo v tom mém story timeu. A to jsem fakt kámo myslel, že normálně odejdu a nechám tam tu holku a prostě půjdu ty vole, nevím, jako najít lano, jo. Jakože opravdu, to bylo fakt jako tak strašný, že v ten moment jsem jako nevěděl, co mám dělat dál, jako jo. Sexuálně aktivní, takže řeknete ne. Rozhodně jako u jakýkoliv doktorů prostě je potřeba být jako upřímný. No. Yes, to je souhlas, to je pravda. Že pokud jste si prostě jako takhle, nemusíte, můžete nebýt pana a stejně nebýt sexuálně aktivní. Aha. Stejně jako já tehdy, jo, jsem si protáhla ty vole, protrhla panenskou pánu vole zubním kartáčkem. Jo, ale stejně jsem nebyla sexuálně aktivní. Ano, prostě to je. Takže jako, prostě buďte upřímní, jako on neřekne vaší mámě, aha, není pana. Jo, jo. Prostě zeptá se, jste sexuálně aktivní, jako pokud jste, tak víte popravdě, že jo, ale no, jako, přesně. On to nebude říkat vaší mámě, prostě.
já vždycky ve vědomí něco řeknu. Měla jsem sex a potom mi volá mamka, říkám, že její kolegyně v práci to viděli. I'm not making the videos for you guys. Já si myslím, že to video jsou jako by určené lidem v našem věku. Jo, rozhodně. Kteří prostě no. je tohle zajímá, jsou prostě zvědaví a chcou slyšet dvě kámošky se tom povídat. No. Stejně jako my si takhle povídáme teďka s váma. Tak, jak to zamyšlejí ale... vás jako nám rovné, chápete? Mm. Takže já tyhle videa nedělám jako pro zaprvé devítěleté děcka, nebo pro... Zeptáme se holek v chatu. Je to přínosný? Asi je nakonec, co? Jako spíš, tohle bych řekl, že to je spíš asi fakt video pro holky, které mají 10, 12, 14 a tak. Prostě jakože fakt to je prostě pro malý holky, aby jako měly info, protože ona je pravda, že jestli dneska nemáte tu zpětnou vazbu od rodičů, od lidí, ze školy a tak dále, tak kde to má člověk prostě jako zjistit, no ty vole. No, takže asi tak, no. Každý má svoje, že jo, Natálka souhlasí, tak to je pak v pořádku, no. Pro mě ne, protože mě je 20, no tak to je v pořádku, tak ty už víš všechno, že jo. Mám či několik dní v práci. Já že jdu pozdě a vidím, že jsem měl přijít později. Vojty asi 2 hodiny tvoje, proč se zas hádáme a reakce, tady pak menstruace, která je mi na nic, protože moje grafiky stejně menstruaci nemají. Plano je cesta Fels, Cisel má BT2TV nové video. Ježiš kámo, to je ty jsi takový ultra sílo. Tohle bylo fakt perfekt, tohle by normálně zlepšilo den, tohle bylo fakt super. Takže pokud jste pohoršení, tak je to vaše věc, ne moje, I'm not sorry at all. Je to tak, je to úplně normálně. Takže tak. Říct, no. Nicméně to je pro dnešní video, teda bylo asi všechno. Děkujeme za otázky, které jste nám psali. Kdyby náhodou jste měli nějaké spicier otázky, tak rozhodně mi to můžete psát pověšně na Instagram. A uvidíme se příště. Mějte se krásně a ahoj. Ahoj. Cool. Tak tohle to bylo krásné. Tak přemýšlím, čím bych to uzavřel, to video. Já si myslím, že ona je dobře, že o tom holky mluvějí, protože jsou fakt jako témata, o kterých je potřeba mluvit. A jak já mám asi úplně jako fucking jedno, kde a jak a tak, dokud tam nejsou doslova jako nějaký, jak to jako vysvětlit normálně, dokud tam nejsou faktický hlouposti, tak si myslím, že to je úplně v pohodě. Je to prostě akorát forma. Tak, co tu máme kámo za komentáře od holek? Jinak těm potratům na klinikách bývají na slečny, které jsou na potrat hodně nepříjemné díky tomu, aby si to příště rozmysleli. Na jejich obranu, na zákroky chodí ženy se zdravotním problémem, na potrat, který je nutný díky ohrožení zdraví a tak dále, beru to jako takový plástnutí přes prsty. Chápu? Jasně? Rozumím. Jak nadáváš na škole, že nemáme sexuální výchovu? Mně je 16 a my jsme na základce normálně měli sexuální výchovu v 9. nebo v 8. třídě a mě koukám chybí matematika. Je to součástí občanské výchovy. Ten problém je v tom, že to učitelé schválně přeskakují, protože se o tom nechce mluvit. Aha, okej. Okay. Jako člověk říká, že to má asi nějak, no. Jako je to prostě fakt strašně veliká součást života každého. I když člověk není sexuálně aktivní, tak se budete pořád potkávat s tím, že prakticky každý chování v životě kohokoliv, na který narazíte, je nějakým způsobem sexuálně zabarvený. Když se prostě jako chlap budete bavit se ženskou, vždycky to bude mít nějaký sexuální podtext. I když to není jako intended záležitost, je to prostě normální lidská záležitost. Toto jsou věci, o kterých se prostě má mluvit, má se o nich mluvit pořád a je to prostě tak. Hol to tak je. A to s mámou asi ne, ale chápeš, jak to prostě myslím. No, takže jako o tom by se prostě měl jako mluvit, no. Ale proč ne, no. Já jsem měl sexuální výchovu distančně a učitel nám posílal porno. To zní jako extrémní lež, ale Freud říkal, že 90% lidského chování se odvíjí od sexuality. Já s tím souhlasím. Já s tím prostě souhlasím. Hodně dětí nemá v dnešní době dobrý vztah s rodičema a pak to zůstává na girl talku od youtuberek. Ono je divný teda říkat hodně dětí. Já si myslím, že to člověče strašně záleží na lidech, ale samozřejmě chápu, že kamo čím dál jakoby tím víc, čím dál tím víc poslouchám, co všechno musí rodiče dělat s dětma, tím víc se mi nechce být rodič prostě. Jakože fakt tím víc mě to normálně od toho odrazuje, že je až jako absurdní, kolik věcí člověk prostě musí probírat s těma dětma prostě, jo. To je fakt prostě jako hruze, prostě to budu radši fakt kamo snad jako bezdětnej normálně.